Tento pořad vám přináší Kia Auto Nezapel Řimov, prodej i servis vozů Kia a Nissan a Studio Beauty Centrum Humpolec, kadeřnictví, solárium, kosmetika a modeláž nechtů. Jo, naše skláfová, ta teta božena, mě ve nemoci k drbou, že mám nahý kolena, to máme mládež, to máme mládež. Naše kamera nechyběla na slavnostním představení nového vozu Kia Sorento. U tohoto SUV je vidět, že se Kia posunula zase o skok dále. V první řadě si na novém Sorentu všimnete sofistikovaného moderního designu. Kromě toho vyniká jízdním komfortem, bezpečností a také skvělou výbavou. Mimo vozu značky Kia si hosté mohli užít skvělých pěveckých vystoupení. Nechyběl Šimon Pečenka ani známá muzikálová zpěvačka Šárka Marková. Naplněnou spoustou divných snů, v nich starý kostel modlí se mou touhou. A já prosím, nechte zvony znít, kde má. Celou odpolední akci skvěle oživilo vystoupení tanečního klubu Pelhřimov. Bonbonkem slavnostního představení byla improvizovaná talkshow moderátora Šimona Pečenky s hercem Ladislavem Županičem. Podívala, řekla, Oklahoma, chlapci, Oklahoma. Takže takhle jsme zdravili a závěr My Fair Lady jsem říkal japonštinu. A jak se nová Kia Sorento líbí? Pěkný, určitě pokrok proti tomu staršímu modelu. Já jsem na offroady, ty se mě líbí, takže určitě mě zaujala. Navíc já mám Kia Current a jezdí se mi s ní velice pěkně. No mně se Kia Sorento líbí a proto jsem si ji už objednal. No je to super auto, nemám co dodat. Tak Kia Sorento jako korejský vůz teďka, ten poslední typ vyniká celkovou koncepcí. Měl jsem možnost se s tím svíst, takže jsem s tím velmi spokojený prostorově. Tento pořad vám přináší Kia Auto Nezapel Řimov, prodej i servis vozů Kia a Nissan a Studio Beauty Centrum Humpolec, kadeřnictví, solárium, kosmetika a modeláž nechtů.